Tož nazdar. Sme tu partu, ani nevím kolik. A ja to skipnu. A jedem. Blablabla, skleničku. Jo, ja bych si dal teď. OK, tož beru falkáč. Tak nič lepšieho tu není. Oh yeah. Tož máme ísť na ten závodný okruh. Že tam pomaličky zajedu. Musím si dávať bacha na fízlo, lebo teraz už tu fízly sú. No, v týchto misii znám celkem dobrý bug na prejdenie tých závodov. Ah, sakra, fízly. Na prejdenie tých závodov je tam takový bug, že pôjdete na vedľajšiu cestu. No, to ja pak ukážu. Ty vole, to sa posrať z toho. Oh shit. Mi moc nevyšlo. Sakra, zase fízli. Sa na to vykašľu, ty vole. Tak toľko fízlov na strany. Že to není pekné. Čo to dá? Ben, ben. Ja už do stovkov, huste. Ja som strátil kus výkon. Oj, tahle šunta sa je veľ pomaly sere. Ja to radšej zastavím už pomaly. OK, tož ja skipnu rovno ukázku a hodím tam závod. Tenhle závod je celku zaujímavý, ale dá sa ho v pohode vyhrať aj bez toho podvádenia, ale abych to měl dřív, tak začnu troška podvádět. Drifting. Hop, hop, hop. Ne, bič. Oh yeah. Som sa trefil, huste. Keby som sa netrefil, tak som už asi konec. Ja vím, že špatný smer. Proto tady to idu. No a pak, když začnete vychádzať na tú trať, tak stlačte nulu na numerickej klávesnici. A dá vás vlastne znova na štart, ale už ako keby ste prešli kolo. Čo z kola minúta 5. Drifty. No, uvidím, že za kolik to dám, ale tenhle závod by mi mal trvať tak 6 minút.
Takže by sa mi to v pohode mnelo zmestiť do jednej party. Numerická klavesnica 0 a už je to. Jo, teda by do mňa nenarazili. Wow! Oh. Oh, 56 sekúnd, hustie. Som je lepší čas. Ideme ich predbehnúť ešte druhý raz. Oh. Som moc nedomyslel. Sem tam to vydriftuje pekne. Ja, on to teda ide to obísť radšej. Tenhle závod je celkem nuda, no. No, štvrté kolo, no ešte dve a víťazstvie moje. Oh no. Oh. Poslední kolo. Ty lami hádam idú teprve prvé kolo. Vole, druhé hádam. Oh, zase drifting. Každý, když idú tady, to tak mne vydriftuje. Tenhle ajzle je mi zaprdelý. No, pořád jsem první. A aby to bylo zajímavější, tohle poslední kolo dám normálně po trati. Kdybyste aspoň viděli, jak ta trať vlastně vypadala. Když jste to náhodou někdy nehrali, ale co se asi nestane. Nestalo, že by jste to nehrali ještě. Ty, co na to budou čumět, no. Si myslím aspoň. Tuhle hru jsem hrál, když mi bylo 5, po Adam. Alebo 6. Ale to bola hádam prvá hra, ktorú som hral, Mafia 1. Potom bol Vietcong. To je ešte na ujovom kompu. Tedy som mal ešte starou 98-čku a tam ty vole som hral takové hry ako... Vole, jak sa to menoval? Super Bubsy, či jak tak nejak sa to volalo úplne. Alebo, počkej, jak sa to volalo, že ani neviem, proste sa mal úplne šuntné hry. Ani Rally Championship z 2000 mi na tom kompe to nešlo. Oh yeah, what? To je idiot. No ale veď teraz by som zdechnul. What? To je riadny error. Lol, jak sa tam šim... Lol. Okej. To už Fireplay. Je, víťazství by... Zaprášený je, ako keby. Čo mu udelil, áno. Jo. Je, vien. Pupu. Bla, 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 si výbornej židič a tak ďalej. Se na to vyseru. A jdeme k Lukaskovi.
Ja vedel, že to dokážeš, si výborný židič. Mám tady pro tebe peknou odmenu. Pár lidí na tom závodu vydělalo pekný balík, Tome. Ale ty na to máš největší zásluh, takže neboj, že přijdeš zkrátka. Třeba Lukas Berton, taky si vsadil a vyhrál pekný balík peněz, tak si ti chce nějak odvděčit. Možná by se za ním měl stavit. No, dobře, podívám se za ním. Hej, gratulujeme ti, hrdinu. Hej, díky. Tak to byla asi ta ukázka, co jsem skipnul. A teď jdu k tomu blbému Lukasovi, aby mi dal... nevím, ako to sa to auto volá, je to Cadillac. Je to dosť pomalé, no ale na rozdiel od týchto šuntov je to celkem dobré auto. Ale aj Falconer mi poslúžil. Budu na ňu vzpomínať v dobré. Drifting, bitches. Aha, sakra, ne. Joj. Zase mi to nechcelo fungovať nejak. Ono se mi to ako keby nereaguje. OMG, ty fizzly. Oj, fizzly predo mnou, sakra. Se na to vykašlo. Musím ešte aj brzdiť. Boha. Jeeeee, k Lukasovi ideme. Drifting. Sakra, nevyšlo mi to. Slabá pretáčivosť, no. Troška nedotáčivosti, jo. Ou, oh, ježiš, to mě nepodraďuje ani, ta jednotka má strašně krátké stupně. Haló, je tu někdo? Bla bla bla, samozřejmě, že tu jsem. Gratuluji ti k vítězství, ty jsi byl opravdu úžasný. Ze začátku jsem ti moc nedůvěřoval, ale když se to na ně rozbalilo, věděl jsem, jak to dopadne. Díky tobě jsem vyhrál pěkný balík, Tome. A abys věděl, že nejsem nevděčnej, naučím tě pár figlů. Vidíš ten bourák? Nemůžu ti ho dát, ale můžu ti ukázat, jak si ho vzít a kde. Podívej se, jak se dá snadno dostat do tohohle mazlíčka. Vidíš? Je to úplně snadný. No, vypadá to, že to klidně zvládnu. Druhý takový auták má jeden zazobaný chlapík z radnice. Parkuje s ním cez deň, neviem kde, pred radnicou a také keci, si už nejak moc nepamatujú. Před Municipal Building na Central Island. Asi sa pôjdu podívať, či správne parkuje, alebo tak nejak to řek. Jo, a pak sa zase niekdy po práci stavím, bla bla bla, a zatím... Takovýhle keci. A ja... Pokiaľ by tam kecali v tej ukážke, už pozrite, kde som. Takže oplatí sa vysrať sa na ukázky, keď natáčať. Tohle asi naberu. Jo, nažer sa. Ten, co tam stráži to parkovište, akože. Troška to čorneme. Neviem, čo ten fizo chce robiť, akože. Chce ma akože zatknúť. Joj, by sa musel najskôr podariť hovadu. Hovadu blbému. A čo fizle? Fail. Tak to skončí každý, kto sa zaplete se mnou, vole. Dúfam, že do jednej minúty to tam stihnú zajet. Pretože asi tak nejak mi ostáva dokonce. Kdyby ne, tak to hodím do další party. Ahoj, fízli, rád vás poznám.